Rozvod rodičů. Pořád se snažím si zvyknout, že polovinu času budeš s tátou. A s ní. Jí vžene do spáru macechy. Tati, jsem tady. Promiň, já tě nechtěla vyděsit. Co děláš v mém pokoji? Já nechci být tvá kamarádka. Ať se nepořežeš. Není tím, kým tvrdí. Tajemství nevlastní matky. Moje dcera žije s vražetkyní. V neděli večer na Prima Love.